Dobrý den. Já mám kritický stav baterie 0% a nevím, po kolikátém snímku to zhasne, takže jsem z toho trochu nervózní. Nevím, jestli je v zásuvce elektřina, jestli mi odešla nabíječka, nevím, co se tady děje. Tak se nechci pouštět do žádných větších akcí, aby to záhy nezhaslo. Myslel jsem si, že to nějak vyřeším, že budu prezentovat z nějakého místního zařízení, ale nikdo ho neumí se tam přihlásit. Takže si možná uděláme unplug přednášku, když to zhasne. Tak já to teda zkusím, jak to zhasne, tak uvidíme. Takže všechny vás tady vítám, děkuju, že jste přišli. Přestože jsem měl název přednášky velmi takový suchý, byla to taková zkouška inteligence, jestli budete vědět, že pod tím názvem Expressive System se vlastně skrývá veškerý internet věcí, veškerý smart home, veškerá nositelná elektronika, prostě všechno, co nás jakoby zajímá dneska v těch moderních udělátkách. A chtěl bych vám povídat o tom, co je nového za poslední rok nebo dva roky, kdy jsem mluvil o čipech od Expressive Systems naposled. Chtěl mě přeřadit na zítra, kdy je hardwareový blok. Já jsem říkal, ne, já tam budu mít hardware, software i bezpečnost, takže se mi podařilo vybojovat sobotní termín. A ještě bych vám chtěl rozbalit čerstvou novinku. Někteří si možná pamatujete, jak jsem tu před dvěma lety slavnostně rozbaloval, co mi přišlo z Číny, čerstvý ESP32 Pico D4, tak dneska to mám další čerstvou novinku zase přímo od výrobce. Netypicky mám dneska kontaktní slide hned na druhé pozici a nikoli až na poslední, protože jsem si ze svých předchozích vystoupení všiml, že když stojím tady, tak se čas obrovským způsobem zrychlí a mně se někde kolem třetiny slajdů stává, že mě organizátoři vyhazují, že už hodina uplynula. A vy pak vlastně nevíte, na koho se obrátit, kdo byl ten, kdo nedokázal se vměstnat do času, takže tady máte na mě všechny kontakty. Webová stránka, Twitter, mikroblog, dlouhý blog a YouTube kanál, se kterým mám velké plány. Tato prezentace bude online právě na té domácí stránce dřív, než budete dneska večeře, takže nebojte se, všechno, co tady nestihneme, najdete a případně já to potom na tom YouTube kanálu nebo někde jinde doplním. Co bych chtěl dneska stihnout? První polovinu přednášky bych chtěl povídat o novinkách v hardwareu, druhou polovinu o novinkách v softwaru. Třetí polovinu o tom, co je nového v bezpečnosti. Čtvrtou polovinu bych chtěl rozbalit ten balíček a chtěl bych zodpovědět dotazy, protože kvůli tomu jsem sem vlastně ze Zlína přijel, abych si s vámi mohl povídat. A kdybych ty dotazy nestihl, tak by to byla škoda. Když tak mě najdete někde na chodbě, já se tu budu ještě dneska pohybovat. A případně pak na těch kontaktech, co byly na druhé stránce slajdu. Teďka si, děkuji, jste hodně, ještě to zatím to drží, tak zkusíme je takto. Teď si zahlasujeme. Kdo z vás zná firmu nebo výrobky firmy Expressive Systems, to znamená ESPčka 826632? Výborně, takže ten IQ test prošel, jste tu všichni pokročili. Když chystám tu přednášku, musím říct, začátečníci pokročili, experti, tak jsem dal tentokrát pokročili, abych mohl přeskočit ty věci, které jsem přednášel v minulých 3-4 letech. Tady máme jenom časovou osu, ty ESPčka jsou s náma už v podstatě 6 let. V roce 14 vyšlo ten jakoby nejslavnější, nejznámější 8266. O dva roky později vyšel čip ESP32, dvoujádrový nádherný zázrak. Rok později přišla ta jeho integrovaná verze a letos tu máme něco nového, co teprve uvidíte. Takže přeskočím, co je to ESP8266. Když tak si můžete najít i moje předchozí prezentace. Je to vlastně něco jako Arduino a k tomu přilepené Wi-Fi. Je to prostě plnohodnotný mikrokontroler se všemi periferiemi. Já totiž bych se rád přiznal, že já jsem se mu posmíval. Asi před 3 lety jsem se mu smál, že to nikdy nebude jako Arduino, že má málo vývodů a málo analogových převodníků, to byla chyba. Podcenil jsem to, sypu si popel na hlavu, zvítězil drtivou cenou a dneska je to nové Arduino. Dneska vlastně ESPčko je jakoby to lidové Arduino, které všichni používáme za 30 korun kus. No ale mělo spoustu omezení, mělo jenom jeden procesor, mělo procesor, který se musel starat o Wi-Fi část a když jste ho špatně programovali, tak vám to padalo, protože Wi-Fi nemělo procesorový čas.
A asi proto firma Espressif Systems přišla s dvoujádrovým řešením v tom roce 16, kdy vlastně jedno jádro se může starat o Wi-Fi část a druhé jádro máte pro své aplikace. Můžete tam mít takové ty nekonečné smyčky počítající třeba pí na milion míst nebo cokoliv jiného a systém nespadne. Do toho ESP32 nadspali úplně všechno, co je napadlo. Jo, tam mám, kromě toho, že tam je Wi-Fi, tak tam dali třeba i Bluetooth, Ethernet, CAN sběrnici, infračervené, rozhraní pro infračervené čidlo, čidlo magnetického pole, čidlo teploty. Nadspali tam prostě úplně všechno, co je napadlo. Úplně udělali prostě masivní čip. Tehdy mimochodem říkali, že to bude používané pro jiné aplikace než 8266, že se toho jakoby nemáme bát, že to bude 8266 a ta 32, že bude na jiný druh aplikací. To je zajímavá informace. Takhle to vypadá vevnitř, vidíte ten levý sloupec, kolik je tam těch periferií, SPI20 a pokračuje to až dolů, je tam všechno možné. No a to jste ale všechno věděli, kvůli tomu jste sem nepřijeli, takže teďka bych vám rád řekl, co je vlastně jakoby nového za ten rok nebo dva. Událo se toho hodně. Espressif Systems napsali software, který dokáže rozpoznávat hlas, a to nejen na tom dvoujádrovém čipu, který je opravdu rychlý, ale dokonce i na tom starém jednojádrovém 8266. To je pro mě úplně neuvěřitelná věc, protože rozpoznávat hlas, to znamená převod hlasu na řeč, nebo prostě říct slovo a ten systém vám řekne, co jste řekli. To je fantastická věc. Dneska na to většinou používáme cloudové služby, kdy vlastně musíme mít doma mikrofon, který nás odposlouchává, letí to někam do Ameriky a tam pak vědí, co doma říkáme, i když si myslíme, že nás to neposlouchá. To je špatně. Je potřeba to rozpoznat doma a nikam, aby ta data hlasová neodcházely. Takže na to je nějaký systém nebo software Skynet, asi schválně to pojmenovali jako ten, co nás zabije v roce 2000 několik s Terminátorem. A ten jsem ještě neviděl. Další věc, dokážou rozpoznávat obličej. To jsem myslel, že není vůbec možné, že na to je potřeba prostě 10-jádrový, 5 GHz iPhone X, který vlastně, když se na něho podíváte, tak vás vidí a odemkne. Ale oni to dokázali na té ESP32. To je úplně neuvěřitelné, ale je to... Napsali ten software, uvolnili ho, je to v základních příkladech k ESP32. To znamená, když si koupíte ESP32 a v Arduino IDE máte normálně seznam příkladů k tomuto čipu, tak tam máte to rozpoznávání, tam přímo je. Je to 3 MB obrovský soubor, nechápu, jak tam vměstnali tu neuro něco, ale prostě to tam funguje. Testoval jsem to doma, mě to teda nepoznalo, protože já mám v pracovně hroznou tmu a potřebuje to dobré světlo, ale viděl jsem na webu, že to lidem funguje. Zapomněl jsem to dneska vzít. Vzal jsem jinak spoustu věcí, kromě toho překvapení, můžete se pak podívat, protože tu nemám projektor, takže musíte asi sejít posléze, ale tuhle tu kamerku jsem nevzal, ale doma ji mám, stála pár dolarů a je to úžasné, můžete si představit, že máte třeba doma domovní zvonek, který vás prostě pozná, stojí to 8 dolarů a sami si to naprogramujete, je to paráda. Další věc, když jsem tady představoval to ESP32, tak jsem říkal, na tomto pojedou budoucí 3D tiskárny a měl jsem z toho hroznou radost, dokonce jsem se přesto jaksi protlačil i do Prusa Research, naší nejznámější a největší snad na světě výrobny 3D tiskáren. A tam jsem myslel, jako, že jim řeknu ESP a oni už v té době měli nějaké tajné jiné řešení, takže se mi smáli, nebo teda spíš řekli, že prostě to ne. Ale někdo mě vyslyšel a portoval Merlin, což je firmware pro řízení 3D tiskáren právě na ESP. Takže dneska je skutečně možné postavit si vlastní 3D tiskárnu a máte tam rovnou konektivitu, když to řídí ESPčko. Další věc, vznikají různé herní konzole. Krásné, maličké, kde jenom přidáte k ESPčku displej, 4 tlačítka a normálně se na tom dají dát hrát hry. Já jsem to dlouhou dobu podceňoval a za chvilku vám ukážu fotky, které mě úplně překvapily, jsem se na tuto přednášku chystal, co všechno už je možné. Pak vznikl projekt ESP Copter, což je plně upravitelná kvadrokoptéra, to je taky užitečná věc, ukážu vám na další fotce. No a pak samozřejmě vzniklo úplně obrovské množství komerčních výrobků. Existují na trhu chytré žárovky, chytré žaluzie, chytré větrání, ovládání oken, chytré vypínače, chytré zásuvky. Je to pro vás úplně všude, nemusíte proto chodit až do Číny, je to třeba na Alze nebo kdekoliv jindy. Takové ty české e-shopy s Arduinem to všechny mají. A v tom všem běží ESP8266. V podstatě, když dneska na trhu najdete nějaký výrobek z Wi-Fi, tak si můžete být jistí, prakticky, že v tom běží ESPčko, což znamená, že to nejspíš budete moct hacknout a upravit k obrazu svému. A to je důležité, protože kdo by doma chtěl pouštět
zapínat žárovku, kterou může ovládat čínská lidová komunistická strana. Takže tady máme třeba obrázek té kvadrokoptéry. Tam vidíte, že to je normálně plně hackovatelné, že tam máte vlastně vývody, piny, můžete tam připojit další periferie, program samozřejmě máte k tomu dispozici. Tady je obrázek Wi-Fi Boy, to není novinka, jak jsem zjistil, to už je starší, ale je to vlastně herní konzole, taková postavená, která zase, můžete si ten software upravovat, máte tam volné piny, tlačítka jsou vyvedené. Tady je Odroid Go, což je nějaký projekt, já jsem si dlouho myslel, že to souvisí nějak s Odroidem, který používám z Koreje, jako ty jakoby Raspberry Pi vylepšený, ale ne, je to na ESPčku. Vlevo vidíte, jak to funguje na Kickstarteru, nebo na té, Odroid Go se prodává, ale zároveň je to plně open source, takže na pravém obrázku vidíte, jak se to někdo sám postavil. Vzal prostě jenom kus nějakého displeje, co se dá koupit za $3 a připojil GSPčku, někam připojíte pár tlačítek a už to funguje. No a na té obrazovce dokonce vidíte, že jsou tam emulátory, Atari, druhé Atari, Commodore, takže tam pravděpodobně funguje kompletní emulace 8-bitů, což jsem nevěděl. Vím, že chápu, že ten předchozí je Game Boy, jakoby emulátor Game Boye, ale že funguje i emulace Atari, to mě jako docela překvapilo, protože emulátorem Atari se docela zabývám a nevěděl jsem, že to na tom ESPčku. Jako mohlo mě to ale napadnout, 2x240 MHz je spousta koňského výkonu. Takže, jaké máme novinky v hardwareu, speciálně teda v hardwareu? Takže firma Espressif přímo vydala, jak když vývojový kit, hardwareový i softwareový na audio, jmenuje se ESP-ADK jako Audio Development Kit, také vydali přímo vývojový kit na analýzu obrazu, na to rozpoznávání, to se jmenuje ESP-AI. Potom Espressif Systems mají přímo velkou platformu, které říkají Smart Home. A součástí té platformy je Smart Light, jakože chytré žárovky, Smart Button, chytré tlačítka a Smart Plug, jakože chytré zásuvky. Vlastně pomocí těchto třech věcí můžete udělat takovou tu malou domácí automatizaci. Zajímavé na tom je, že mi poslali ten Smart Plug, že mi to přišlo domů, jakože jsem byl jeden z prvních vybraných lidí, kteří na to měli něco říct. A já když mi to přišlo domů, já jsem vůbec nevěděl, co na to mám říct. Já jsem to rozbaloval online na YouTube kdysi o půlnoci a jsem to otevřel a vlastně jsem to vůbec nepochopil. Jo. Tady blikají nějaké tlačítka, je to strašně zvláštně vytištěné z nějakého plastu, to jsem ještě neviděl, nějak snad ručně zabrušované. Je to prototyp samozřejmě, inženýrský vzorek, tomu říkají. No, takže to jsem vůbec jakoby nepochopil, ale pravděpodobně to má někde doma ležet, asi může v tom být malá lipol baterie a kdykoliv potom šáhnete, vezmete a můžete vlastně jakoby ovládat čtyřmi tlačítky tu domácnost. Asi, já jsem to vlastně nikdy neviděl jakoby v chodu, ale ten prototyp je zajímavý a proč o tom mluvím? Vevnitřku je ESP32, takže jak na začátku, když vyvinuli tu 32 a dušovali se, že 32 bude na samé velké věci, že to bude prostě se využívat na úplně jiné projekty než 8266, tak není to pravda, už to dávají úplně všude, protože je to nejjednodušší. A jak mám na posledním řádku napsané, i vy, pokud plánujete nový projekt, už se rovnou dívejte na tu ESP32. Softwarové je to sice, řekl bych, trošku v plenkách, mohl bych o tom pak mluvit mnohem detailněji, ale hardwareově je to mnohem lepší, hlavně je tam mnohem víc paměti. Já jsem loni zahájil svůj druhý větší projekt a vybral jsem 8266, protože jsem myslel, že však o nic nejde, má to být jenom display, ukazoval jsem to na Open Auto v Brně, což je vlastně taková sesterská událost tady k této, bude za měsíc. A tam jsem měl jakoby hotový nějaký prototyp a na displeji to mělo zobrazovat nápis a myslel jsem si, že to je v pohodě, ale sotva jsem začal programovat dál a dostal jsem se do situace, kdy jsem potřeboval, aby to komunikovalo přes HTTPSO, tak jsem brutálně narazil. Protože v normálním 8266 ESPčku máte asi 40 kB volné paměti, než začnete tu paměť používat sami pro sebe. A přitom jenom obyčejný handshake, SSL handshake, vyžaduje 2x16 kB buffer. To znamená, že 32 kB padne jenom na to navázání SSL spojení a z těch 40 už máte v tu chvíli zabrané nějaké datové struktury a těch 32 se tam nevejde a začne vám to náhodně padat. Buď to náhodně, když máte v uvozovkách smůlu a když máte v uvozovkách štěstí, tak to spadne rovnou hned při tom prvním spuštění a víte, že to jako dál nejde. Horší je to samozřejmě to náhodné padání. Takže mě i ten hloupý displej stál spoustu nervů a musel jsem ten kód nesmyslně optimalizovat a předělávat. Nestálo to za to. Měl jsem vzít rovnou 32. Pokud uvažujete cokoliv a říkáte si ne, to bude jenom hloupé tlačítko, stejně zvažte, jestli tam tu 32 nedáte. Už to není cenový problém, stojí $2,50, 70 korun nebo 60 korun, takže už to není cenový problém a
té volné paměti je tam místo 40, 240 kilobajtů. Takže tam se prostě vejdete s čímkoliv. Hlavně dneska mě několik přednášek na téma, že SSL už je všude. Dopoledne byly, teď po mně bude další. Takže člověk se to musí přizpůsobit, chtě nechtě, a potom naráží v té 8266 právě na dostatek paměti. Takže doporučuji. Jestli existuje důvod na použití 8266, ten software je zralejší, takže pokud člověk nechce se potýkat s nějakými jakoby problémy, které před ním někdo neřešil, tak na tu 8266 je všechno už úplně, ta cesta je úplně vydlážděná, to je prostě úplně brnkačka, tam téměř nenarazíte na problém, i když na dalším slajdu ukážu. Ale u té 32 se naráží jakoby častěji, taky můžu říct. Mám teď jakoby čerstvé zajímavé zkušenosti, strašně zajímavé zkušenosti. Hardwareově si myslím, já s tou 32 jsem si ještě na spotřebu nehrál. Já jsem ještě na spotřebu nikdy nebojoval. Já jenom popichuju lidi na Twitteru. Ano, já jsem, dobře, díky za doplnění. A když mi někdo řekne spotřeba, tak já automaticky přemýšlím nad spotřebou ve sleepu. To znamená, že když vlastně řeším bateriové zařízení, tak ono většinou času musí spát. A pak mě vlastně zajímá, kolik mikroampér bere to, které zařízení. Je pravda, že spotřeba v běhu je dramaticky vyšší, ale tady obecně tyto čipy člověka strašně zaskočí. Třeba ta 8266, s tou mělo první 2-3 roky, měli lidi úplně fatální problémy, že k tomu připojili zdroj stabilizovaného napětí s proudem do 250 mA a jim to prostě klekalo. Protože ten čip se nebojí říct o 280, ale jenom ve špičce. Když tam máte připojený ampermetr, tak vy ani nevidíte, že si v nějakou chvíli, nejčastěji třeba při flashování, potřeboval těch 280. A pokud mu váš stabilizátor na 3,3 V nedá, tak tam poklesne napětí a něco špatného se stane. Třeba to špatně naprogramuje nebo to jinak zlobí. Takže špičkový odběr u toho je 280, běžný tak 70. A tam kolega mě teda doplňuje, že ta 32 bere násobně víc, což bude nejspíš tím, že má víc jader, že běží na vyšší frekvenci. To je vlastně normálně spotřeba jakoby lineárně úměrná frekvenci a samozřejmě počet jader to násobí taky lineárně. Takže ano, špičková spotřeba u 32 bude ještě vyšší, to chce mít ještě silnější stabilizátor, určitě minimálně půl ampéru, možná ještě víc. Ale pak mě zajímala ta spící, automaticky jsem uvažoval tu spící a tam se zdá, že ta 32 je možná i úspornější, protože já popichuju lidi, jsem si teďka četl ten datasheet, že by to mělo klesnout až na 4,5 mikroampéru, což nikdo ještě asi nedosáhl. Takže tam nějaké rezervy jsou. A kdyby to fakt spalo při 4,5, tak tam není problém používat tu 32. Ale je fakt, že když tam má člověk malou baterii a to zařízení se probudí a ta 32 si řekne o 400 mA, tak to může být problém. Teďka, co se ještě za poslední rok stalo? Na AliExpressu se doslova roztrhl pytel s vývojovými deskami. Na AliExpressu prostě, když napíšete ESP32 nebo 8266, tak tam je všechno možné. Já tady mám třeba vývojovou desku s displejem, vývojovou desku s Ethernetem a zde vývojovou desku, na které je normálně VGA konektor a PS2 konektory, protože ESP32 může v pohodě emulovat VGA rozhraní a ještě tam zapojíte klávesnici, míš, ano, to chová jak terminál. Takže jako má jako Linuxový terminál, to je strašně zajímavé. A nikdo by to nenapadl. Chtěl by vidět hackera, jak se dobývá dovnitř toho kódu ESP32. No, takže pokud chcete vyvíjet něco na 32, na AliExpressu jsou tisíce desek, ukážu vám některé fotky, tady jsou některé živě. A zároveň je úplná záplava hotových IoT řešení postavených na té 8266. Jak jsem říkal, světla, zásuvky, všechno možné, já to ani nesleduju, ale jsou toho prostě stovky a stovky kusů. Jde to mimo mě, protože já trpím takovým tím NIH syndromem, nevím, jestli to znáte, not invented here, když si to neudělám sám, tak to nebude dobré. Takže já to jakoby neřeším, co dělají jiní, ale celý svět chrlí nějaké prostě řešení. Jo? Takže podívejme se na nějaké ty kity. Tohle je přímo od firmy Espressif, to je proto ESPi, to znamená, je to ESP32, nebo to je nejspíš ten Pico D4 a z druhé strany má přilepenou malinkou anténu, to je taková, teda malinkou kameru. To je taková ta levná kamera, co bývá v rohu těch nejlevnějších tabletů čínských, to má tak VGA rozlišení, ale na ten obličej to stačí.
No a tohle je pro zajímavost řešení právě už z AliExpressu, kdy někdo udělal ESP32 cam a je to vlastně to samé. Jo, to znamená, zase je tam kamera na tom konektoru a dokonce SD karta nebo slot na SD kartu a z druhé strany je zase ta ESP32. Takže toto mám třeba doma, do toho jsem nahrál ten příklad a opravdu by to rozpoznalo obličej, kdybych si do pracovny pořídil lepší světlo. To musím ještě nějak pořešit. Kdybyste se dívali na videa, které natáčím v té pracovně, tak právě proto vypadají tak, že tam nemám dost dosvětlení. Já to nějak ale fakt spravím. Další věc je ESP32 s přidanými mikrofony. Toto je zase vývojová deska přímo od Espressif Systems pro ten ESP-ADK, pro ten audio kit. Tady vidíte na tom koláčku, tam on je vlastně ze spodu a ta dolní část je zhora. A říkáte si, proč je kulatý? On má po obvodu rozmístěných 8 mikrofonů, takových polosměrových, a ten software je schopen, když na tu věc promluvíte, poznat, z které strany mluvíte, nechá zaplý jenom ten mikrofon a ostatní mikrofony používá k zrušení, k vyrušení rušení. Jo? To znamená, když třeba zleva hraje rádio a vy zprava řeknete to klíčové slovo, kterým to věc jakoby probouzíte, tak on začne odečítat zvuk těch mikrofonů toho rádia a už poslouchá jenom vás, jako by se na vás podíval v tu chvíli, zaměřil na vás. Takže to je strašně mazácké řešení. Právě tohle to vlastně mají všechny ty Google Home a Alexi a to, co tady u nás nefunguje, protože to je všechno na angličtinu. Tak toto si vlastně můžeme postavit na čínštinu, anebo možná to jde udělat i česky. Já ten Skynet jsem ještě neviděl, ten software Skynet. A určitě je nacvičit na čínštinu, ale možná, že by se dal nacvičit na češtinu. To je totiž věc, kterou řeším už několik měsíců nebo let. Dokonce jsem tento týden nebo minulý týden nakoupil spoustu mikrofonů, že už to vážně chci postavit. Já už bych chtěl doma mluvit na ty věci. A říkat ahoj Karle, rožní nebo něco, nevím, ještě nevím to. Ještě nevím. Teď jsem se třeba dozvěděl, že Škoda Auto, náš německý výrobce aut, má teďka, jak to tam bylo, má v nejvyšší řadě infotainmentu, která se jmenuje snad Amundsen, mají vestavenou hlasovou asistentku, která se jmenuje Laura. Ano, podle Laurina Clement pravděpodobně. A ta Laura prý normálně rozumí česky i celým větám. Tak si říkal, když už to dělají i kluci ve Škodovce, tak to už musíme i my. No. Ano, takže to jsou jenom reklamní materiály. Takže můžeme ještě pořád předběhnout. Na to se těším. Takže až přijdeme domů, stáhneme si ESP Skynet a zkusíme, jestli to má možnost. Tam je potřeba vlastně ho naučit ty věty nějakým způsobem. Další deska, ESP32 s displejem, tu tady vlastně mám. To je jedna z mnoha provedení. Mám ji tady, protože si to je přímo screenshot z AliExpressu. Vidíte, že to nemusí být drahé. To byla nějaká akce za dolar s poštovným zdarma, to tehdy nás Chiptron upozornil, takže to jsme si nakoupili všichni. Je tam nějaký nestandardní displej, se kterým byly nějaké drobné problémy ten první měsíc, ale už to sedlo. A toto je hrozně jednoduchá věc, vidíte, že to je velké jak krabička od zápalek a přitom je to plně jakoby uzavřené řešení, kompletní, dokonce to má konektor na lipol baterii, má to nabíječku na baterii, či ze spodu přilepíte malinkou baterii a může to být jakoby monitor něčeho, který přilepíte žvíkačkou na zeď a může vám to třeba ukazovat teplotu, vlhkost, hlasitost, cokoliv, jo? To je dobré, to se hodí. A pořád ještě se používají ty ESPčka i v tom původním smyslu, kdy vlastně to byly modemy, které se měly přidat k mikrokontrolérům, které neuměly Wi-Fi komunikaci. To znamená, tady někdo vyrobil desku, kdy přidal to ESPčko vlastně k GD32, což je nějaká snad čínská kopie STM32 ARMového procesoru. A nevím, jestli to je Chiptron, já nevidím tady vůbec nikoho. Jo, tak Chiptron třeba vzal to ESPčko a přidal ho na českou stavebnici Big Clown, čímž jim úplně vypálil rybník, protože celý Big Clown je strašně složitě postavený na jejich vlastní bezdrátové technologii, kde srdce musí být pak nějaké rozbery, je to poměrně z mého pohledu složitá věc. A už rok a půl o tom si natočit video, ještě jsem to nestihl. A Chiptron jim udělal desku, na které ESPčko a úplně obešel ten jejich systém a komunikuje to přímo přes Wi-Fi. Takže je ještě pořád možné použít to ESP v tom původním smyslu, kdy to funguje jako modem pro jiný kontroler. Novinky v softwaru. Takže samozřejmě Espressif má celé ty balíky vývojových prostředí, má ADK pro audio, AI pro video, má Azure IoT Kit, má Alexu, SDK pro Alexu, má Google Cloud IoT SDK a má Apple HomeKit SDK. Takže by se mělo umět připojit ke všemu. Nic z toho jsem neskoušel, protože
Nic z toho nepoužívám tady z těch cizích cloudů. Opět NIH syndrom. Potom Espressif Smart Home pro tu svoji chytrou žárovku a tlačítko a zásuvku má i nějaké smart apps pro Android, kde je to kostra, kterou vyváři můžou použít. Neviděl jsem, nevím, jestli bych se odvážil vzít čínský Androidí program, ale tak zase open source by to člověk mohl jak kdyby projít celé. No a potom tu máme vývojová prostředí. O každém bych mohl mluvit dlouho, je to velmi zajímavé, ale budu stručný. Takže základní vývojové prostředí pro ESP32 je ESP-IDF. Nevím teď, co ta zkratka, teď tu zkratku neřeknu správně, ale prostě ESP-IDF. A před pár dny, tohle jsou všechno nejaktuálnější informace. To znamená, před pár dny vyšla verze 3.3 a je to první verze LTS, to znamená s dlouhodobou podporou, dlouhou 2,5 roku, myslím, slibuji. To je důležité proto, že doteďka se to divoce měnilo. Já když jsem třeba programoval pro ESP naposledy, tak jsem dělal na verzi 1 něco a sotva jsem to dokončil, tak byla verze 2 a na ní nejel ten můj projekt, protože se nějak pořád měnilo to API. Jo, takže tady konečně na té 3.3 snad bude možné napsat aplikaci, která 2,5 roku poběží bez toho, abyste ji musel nějakým způsobem upravovat. Toto je vlastně základem je FreeRTOS, je to jakoby to nejnižší programování na nejnižší úrovni v C-čku a myslím si, že to tady z vás, používání z vás ESP-IDF? Ano, 7% návštěvníků používá ESP-IDF, to je odvážné. V tom je jakoby člověk se nejvíc nadře, ale je nejbliž tomu hardwareu a čeká ho nejméně překvapení z těch mezivrstev. Pak tady máme ESP Non-OS SDK, čerstvá verze V3.0.1. Na základě této verze vznikají potom ty ostatní, třeba ESP Core pro Arduino běží nad Non-OS SDK, nebo Node MCU Lua, kterou používám ve svém jednom velkém projektu, běží taky nad tím Non-OS SDK. A tam je strašně zajímavé, že ta verze 3.0 byla úplně přelomová, povedlo se jim, tam vlastně ten vývoj těch SDKček probíhá skokově a tajně. Tady je ta 8266 ještě taková, jakoby, ne tajně, ale takové uzavřené v té čínské firmě. Jsou v tom vlastně ty binárky pro ten Wi-Fi modem, které jsou nepřístupné, uzavřené a tak. Takže tam člověk přesně neví, co mu připraví, ale když to potom vydají, tak řeknou třeba, v této verzi se nám podařilo přemístit další část proměnných z jedné paměti do druhé, takže máte víc paměti pro sebe. A lidi řeknou, jo, na té 8266 se bojujou o každý kilobyte, nebo spíš byte. To IDF je teda pro 32, to non-OS je pro 8266. No a vyšla ta verze 3, řekli, že to bude super, a první lidi na to zkusili přejít s tím Arduino Corem a velice rychle se vraceli zpátky, protože té verzi postavené na 3.0 jim blbly úplně základní věci. Třeba se jim nespojovalo Wi-Fi nebo rozpojovalo Wi-Fi a tak byly s tím velké trable. Jo, vlastně ESP 8266 Core pro Arduino verze 2.5.0 byla první verze postavená nad non-OS SDK 3.0 a strašně blbla. Lidi z toho byli zoufali, tak potom museli vydat Arduino Core 2.5.1, kde se zbaběle vrátili k SDK 2 něco. Jo, to je strašně zajímavé. A dneska to Arduino Core, které nejspíš většina z vás používá, pokud programuje v Arduino IDE nebo v platformu IO, vůbec neběží na tom nejnovějším SDKčku. Prostě to jsou s tím nějaké zvláštní problémy. Naopak třeba Node MCU, což je Lua interpreter nebo prostředí pro psaní v Lua, se odvážilo a teďka v září přešlo na tu SDK verzi 3.0. A já jsem se to ještě neodvážil použít, protože když jsem to zkoušel v květnu, tak i mně se objevily problémy, které jsem dřív neznal. No a pak tu máme, takže ESP8266 Core 2.5.2, nejnovější verze, stabilní i proto, že se vrátili k tomu předchozímu SDK. A pak tu máme ESP32 Core pro Arduino 1.0.4, což je konečně verze 1. Teprve letos v létě začaly konečně verze 1. Do té doby to bylo takové, jak bývají ty verze 0 něco. Takže dneska už je možné docela odvážně programovat pro 32 v Arduino IDE, ale i když je to verze 1.0, jsou tam nečekané problémy. Třeba ve čtvrtek večer jsem debugoval, proč file exist vrací true pro neexistující soubory. Takže pořád jsou tam chyby, které byste jakoby nečekali. Jinak mám samozřejmě zkušenost s psaním multiplatformního programu pro 8266 a 32, to je taky zajímavé, taky to není úplně tak jednoduché, jak by si člověk myslel, ale musím frčet dál. Tohle to je stránka skopírovaná z webu Espressif, která ukazuje takové jakoby základní bloky, které oni nabízejí. O každém z nich by se dalo mluvit spoustu, je to strašně zajímavé, řeknu o každém jenom necelou větu.
ESP SDK je právě ten Software Development Kit základ pro to ostatní, teď ve verzi 3.0, která má překvapivé vlastnosti, takže to někteří neskousli. HomeKit je pro Apple, ESP AT je jejich původní interpreter, který vlastně se chová jako staré modemy, kdy AT příkazy dokážete jít na internet a i třeba z obyčejného Arduina můžete normálně komunikovat po internetu jenom tím, že posíláte AT příkazy nějaký formát. Tady toto je taky zajímavá věc, s tím jsem bojoval v letech 16, 15, kdy jsem se snažil napsat nějakou knihovnu nad tím a nešlo to, protože ta sada příkazů nebyla v pořádku, nebyla kompletní, nebyla funkční. Dneska jsou o mnoho let dál. Mimochodem, z začátku to bylo otevřené, pak to uzavřeli, protože jim to pravděpodobně brali jiné firmy a ten AT interpreter používali ve svých produktech. Protože, nevím, jestli to víte, ale ESPčko není jediné, které má vlastně procesor z Wi-Fi části krásně integrovanou na malinké destičce za dolar velikosti poštovní známky. Zkusili je napodobit jiní. Existuje třeba ARM Cortex, myslím M3, taky z Wi-Fi části, nějaké RTL 80, nějaké číslo. A ti vlastně jsou taky, strazili tu cenu pod ty $2, mají tam ten AT interpreter, mají k tomu nějaký tajný kompiler, nějakou nedokumentaci, ale bohužel Espressif byl první, ESPčka zvítězili, myslím si, že tady ty další se nechytí, protože se kolem nich nevybuduje ta obří komunita. ESP Mesh je jejich vlastní síť, kdy si představte obří haly, typu nějaká výrobní hala nebo prostě něco podobného, kdy ty nejzadnější uzly by nedosvítily až k routeru dopředu, a ta ESP Mesh síť vlastně způsobuje, že každý uzel může dál vysílat těm dalším uzlům, takže ty uzly komunikují mezi sebou a ne nutně až s routerem. Jo? Ono to v podstatě, nevím, jestli to je Wi-Fi, nebo to není ani, to asi není ani Wi-Fi, protože to ani nepotřebuje router. Ty uzly mluví mezi sebou a předávají informace uzlům, které nevidí na ty předchozí. To je vlastně Mesh síť. No, prý je to postavené na Bluetooth, říká kolega, který měl asi stát tady vedle mě. Já o tom nevím, já jenom vím, že si to velmi považují, že tvrdí, že jim to uživí, já nevím, 1000 žárovek, každá ta žárovka je samostatný uzel. Nevím přesně, jak je to postavené. Nevím, jestli by Bluetooth dávalo smysl, protože z Bluetooth jsou zase jiné problémy. A hlavně, 8266 žádné Bluetooth nemá. ESP Touch je velmi dobrá věc, kterou tady asi nikdo nezná, ale řeší takový ten problém slepice nebo vejce, jak připojit nový gadget, který přijde domů na vaši Wi-Fi síť, když nemá způsob, jak zadat heslo a nemá displej, na kterém by bylo napsané, co máte dělat. Tak to ESP, pardon, to je ESP Now, ESP Touch. Ne, ESP Touch. ESP Now je něco jiného. ESP Now je, ESP Touch je knihovna pro Android, která dokáže obalamutit Android tak, že mluví s věcmi, které nejsou na Wi-Fi. Když jsem si s tím hrál, ale už jsem to pak vlastně opustil. Takže s tím už teď nemám aktuální zkušenosti. A ESP Now je jejich vlastní systém, který vypadá jako Wi-Fi, ale není Wi-Fi a řeší hlavní problém Wi-Fi, a to sice všechnu tu režii okolo. Když totiž hrajete na baterii a potřebujete, aby to dlouhou dobu spalo, pak se to probudilo na 2 milisekundy, odeslalo to naměřené hodnoty a zase usnulo, tak z Wi-Fi je problém, že se to probouzí a připojuje na to APčko třeba půl sekundy nebo několik sekund, co v mé zkušenosti to prostě blikají ty diody a pořád, než se to domluví s tím APčkem, vymění se to všechny ty nesmysly a tak. ESP Now to úplně obchází a komunikuje právě jenom, pošle jenom ta data a zasíná, ale pak to vlastně nekomunikuje vůči normálnímu APčku. Tak, jsme v druhé polovině. Novinky v programování. Vyšla nová velká verze Node MCU, což je Lua Interpreter, verze 3.0, postavené na SDK 3.0, jak jsem říkal, že to se odvážili tam přejít a využít těch novinek v tom SDK 3. Později ještě řeknu, proč je důležité sledovat vývoj těch SDK verzí. A jednou z velkých novinek letošního roku, nikoli v verze 3.0, už je tam dvě verze dozadu, je Lua Flash Store, no možná Storage. To je strašně důležitá věc, úžasně důležitá věc pro všechny interpretované jazyky. Když máte napsaný kód v C a zkompilujete ho, tak zabírá nejmenší možné místo a běží v té paměti toho procesoru normálně, jak byste čekali, a zbývá vám tam nějak těch 40 kilobajtů volné paměti. Ale když tam spustíte interpreter jazyka, text jakoby prostě skriptovacího jazyka, buď to Lua, nebo třeba MicroPython, nebo JavaScript, nebo Basic, jsou interpretery všech možných jazyků, tak máte šílený problém, že vlastně většinu paměti vám zabírá ten interpreter, který bere ty textové příkazy a překládá, vykonává je, a pak vám nezbývá místo v paměti na vaše daktové struktury.
A u Node MCU se povedl úplně husarský kousek, kdy jednak Lua jde vlastně skompilovat od jak živa, takže kód je skompilovaný, ale hlavně podařilo se jim ho spustit přímo z ROM. To znamená, vy váš program umístíte do ROMky, do flashky, jakoby, a on dřív se museli ty instrukce kopírovat do RAM a spouštět, protože tam je procesor nějaké té architektury, která potřebuje, aby to běželo v RAMce a z flashky neumí spouštět. A jim se to teď nějak povedlo, že vlastně to běží přímo v ROM, že ten kód je neměný, nemění žádná svá data a běží přímo v ROM. Máte v celou paměť jenom datové struktury. Je to zásadní věc, kterou jsem ještě nestihl jakoby přijmout a použít, protože není úplně jakoby jednoduché to, nebo aspoň já jsem nepochopil přesně, jak se vytváří ty obrazy běžící v ROM, ale to není důležité, to je jenom moje neschopnost. Důležité je, že v Lua se dnes dají programovat mnohem větší aplikace než dřív. Protože jinak je potřeba bojovat s tou pamětí, mít krátké, několika řádkové jakoby rutiny, ty pouštět a zase je uvolňovat z paměti, aby tam bylo místo na ty datové struktury. S tou Lua Flash Storage to není nutné. A to je velmi významná věc. Pokud by někdo začínal s Luou teď, nebo měl problém v předchozích verzích Node MCU s velikostí svých datových struktur, zkuste tu verzi 3.0 a rovnou zkuste ten Lua Flash Storage, mělo by to fungovat jakoby, že by se tam měli volně nadechnout. Neslibuju, že poběží hototo poso, nebo obecně to loso, ale už by skoro mohlo. Jo? Tam už je fakt volných skoro snad 60 kilobajtů a už by to skoro jít mohlo. To je první věc. Druhá věc, konečně můžu ohlásit nějaké normální klikací rozhraní, které Lua dlouhou dobu chybilo, nebo tomu Node MCU. Jmenuje se to chilipepper.com, píše to nějaký dobrovolník a má to pro víc procesorů, to není důležité. Důležité je, že když otevřete tu stránku a vyrušíte si adblocker, já jsem mu psal, že mu to nejede, protože jsem měl čistou bílou stránku, ale to je proto, že jsem měl blokované Google Analytics. Takže když si vypnete blokování Google Analytics, tak vám naběhne stránka chilipepper.com, kde si strašně jednoduše naklikáte a on tam má spoustu hotových příkladů, propojí se, tady ta věc se propojí přes počítač přímo do browseru a programujete to přes browser, což je taková ta pohoda pro dnešní frikulíny, že nemusí nic instalovat, pustí si jenom prohlížeč a prostě kdekoliv vlastně můžete programovat ESPčka připojené přes k seriovém portu a nějaký běžící proces to prostě překládá přes WebSockety. To není důležité. Důležité, že tam má hotové programy na display, můžete si hned joystickem jezdit po displeji, tak je to prima. Jo? Takže kdybyste chtěli zkusit Lua, zkuste ten Chili Pepper. Druhá věc, nejspíš tady nikoho Lua nezajímá, já ji mimochodem používám, protože jsem fanoušek Frantifuky, který v ní napsal operační systém pro své hodinky, a to jsem naprosto obdivoval, jak jsem to taky zkusil. A všichni ostatní nejspíš používáte Python, nebo zkusme si to, kdo tady používá Lua, no jasně, 2, 3, 4 se stydí, zvedají jenom tak na půl žerdi. A kdo by se nebál použít Python, nebo kdo z vás zná Python? No, tak jasně. Všichni kromě mě tady znají Python a pro vás je MicroPython. Je oficiálně podporovaný port na ESP8266 a ESP32, ale co jsem vám sem přišel říct, já jsem ho nikdy neskoušel a je mi úplně jasné, že to trpí stejnými problémy jako ta Lua, že tam není místo v paměti, prostě nemůže tam fyzicky být. Ale MicroPython to opešel na ESPčku tím, že využívá externí RAM připojenou přes SPI rozhraní, která může být až 4 MB, a Číňané vyrábí spoustu modulů, kde je vedle toho čipu ještě externí RAM. Třeba na tom s tou kamerou, tam je externí RAM jenom proto, že do ní potřebujete stáhnout ten obrázek. Nebo u toho audiokitu, tam zase potřebujete zpracovat data. Čili ESP32 umí venkovní čip naadresovat, jako by to byla vnitřní paměť, a ten MicroPython toho šikovně využívá. Takže pokud MicroPython na ESPčku, zkuste desku s externí pamětí, mělo by to fungovat pro vás tak, že to nebude padat, si myslím. Jo? A teď, co mě strašně těší, nevím, jestli to ještě Pavel, nevidím Pavla Tišnovského. No a to je zajímavá informace, kterou zapakuju do záznamu, že MicroPython zvyšuje spotřebu ESPčka tak, že znatelně hřeje. To je zajímavé. Tam můžou být nějaké jakoby běžící smyčky, které neustále třeba vykonávají ten kód a to jakoby vlastně ten procesor nikdy neuspí. Nevím, nic o tom nevím. Já jsem MicroPythonový zelenáč, nepolíbený, novic a nějaké další slova. Takže co chci říct, je úplně fantastické, že je TinyGo a Rust, dva jazyky, které Pavel
Tišnovský na střídačku prezentuje na našem oblíbeném webzinu Root.cz. A teď tam má zrovna tento týden seriál Go pro C-čkaře, který si strašně chci přečíst, ale neměl jsem čas, protože jsem se chystal sem, protože já vlastně C-čko si myslím, že umím a tím pádem si myslím, že díky Pavlovému článku přeskočím na ten Go. To jsou dneska dva moderní jazyky, každý je úplně jiný, ale oba jsou strašně populární. Rust je jakoby nové C-čko, takové jakoby skoro D-čko bych řekl, kdyby D-čko neexistovalo, to existuje opravdu takový jazyk. Ten se kompiluje a budíš, ten je v pohodě. Ale TinyGo, nebo teda Go, Go je jiný jazyk, je takový úplně, takový trochu ezoterický, ale a ne tak low level, má třeba automatický garbage collector, takové to, co znáte ze skriptovací jazyku, že se nestaráte o zabranou paměť, že to někdo za vás vyčistí. No a teď existuje port TinyGo, zmenšené Go, které běží i na mikrokontrolérech a na ESPčko se dostaly tyhle ty věci díky tomu, že někdo upravil LLVM, což je zase nějaký ten, nevím, jak to správně nazvat, ale díky tomu jde zkompilovat všechno všude, na ESP. Tak to, nic z toho jsem ještě neskoušel, ale je to strašně zajímavé. Pro někoho, kdo už umí TinyGo Go nebo Rust, tak tohle může být způsob, jak programovat na ESPčko ve svých oblíbených jazycích. Teď jsem ještě chtěl říct o novinkách, já tomu říkám v hotovém firmwareu. Existují minimálně dva velké firmwary, které podporují neuvěřitelné množství právě těch prodávaných zařízení. Jak jsem říkal, že v Alze a všude jinde se prodávají chytré žárovky, chytré zásuvky. Možná znáte firmu Sonoff, která je vyrábí jakoby v takové rozumné kvalitě v Číně a ty prodávají to i tady naši přeprodejci všeho možného. Ale kromě Sonoffu existují desítky firm a ty chrlí spousty zařízení. Jo, pardon, ano. Takže do záznamu vůbec nevím, co je produkt, co je firma. Iteat.com je firma a Sonoff je jenom řada výrobků, které právě obsahují ty ESPčka pro tu domácí automatizaci. Ale takových jsou prostě desítky a zařízení stovky. A existuje open source, to snad ne, existuje open source, dostal jsem informaci, že už zase končím. Jsme v půlce. Takže existují dva firmwary. Tasmota má nejméně 479 zařízení, Espurna nevím kolik. A důležité je, že vy si koupíte vlastně nějakou tu žárovku nebo něco, co vás zajímá a okamžitě to rozděláte a napálíte tam jeden z těchto firmwareů, abyste právě nebyli pod nadvládou některé tří písmenkové agentury. Bezpečnost. Toto je důležitá věc. Existují určité Wi-Fi průšvihy a týkají se i tady tohoto. Loni byl velice populární v září crack, což je nějaká Wi-Fi díra ve VPA zabezpečení. A letos Mateus Garbellini našel hned tři různé díry, které dostaly CVEčka přímo v ESPčku. Takže to jsou chyby přímo ve Wi-Fi implementaci Espressif. První, ta CVE-12586, umožňuje schodit ESPčko, které je připojené na Wi-Fi, nahráním speciálních paketů do něho a to může dokonce udělat jiné ESPčko, protože ESPčko umí injektovat ty pakety do Wi-Fi, takže vy můžete jedním ESPčkem zhozovat komunikaci jiného ESPčka. A další dva umožňují únos sessiony v chráněné EAP, to jsou nějaké enterprise sítě, které doma nemáme. Doma máme VPA 2 a to je naštěstí v pořádku, ale pokud někde ve firmách se používá EAP, tak ta je teďka děravá, může se normálně nabourat do té komunikace a nejspíš krást data, tak to je nepříjemné. Oboje bylo nahlášeno Espressifu, Espressif oboje opravil, ale teďka jak? Espressif je opravil tak, že vydal nové ESP SDK, třeba verze 3.0.1. No ale vy to potřebujete, aby to bylo opravené u vás doma. No ale jak se tam dostat? Tak nejdřív někdo musí udělat nové Arduino Core, které používají ti, kteří napsali třeba Tasmotu, takže vlastně vyšlo SDK, teď někdo musí udělat Arduino Core běžící na té správné verzi SDK, pak někdo musí zkompilovat Tasmotu běžící s tím novým Arduino Corem a pak teprve to můžete doma nahrát. Docela dost kroků. No a jak jsem říkal, zrovna ti autoři Arduino Core mají strach z těch nových SDK verzí, protože tam zlobí věci, které dřív nezlobily. Takže se může klidně stát, že tady ty tři chyby jsou stále ještě neopravené ve vašem oblíbeném produktu a možná, že dlouho opravené nebudou. A stejně tak máte zařízení existující už venku, které třeba používají tu NodeMCU loni a ta může mít klidně problém ještě s tím crackem, jo? Když je to teda starší než loňská verze. I ten crack trval dlouho, než se dostal do NodeMCU. Takže jak říká Petr Krčmář, to písmenko S ve slově IoT znamená security.
Jinými slovy, žádná bezpečnost tam moc není. No a teď ještě důležitá věc druhá. ESP32 má normálně strašně moc hardwareových věcí, které brání přečtení kódu. Může tam zašifrovat ten flash, tu flashku, dá tam secure board a tak dále. Všechno tohle bylo prostřeleno nějakým člověkem, který se ohlásil jako LR, takže nevíme, kdo to je. Napsal, že umí ze zašifrované ESP32 vytáhnout všechno, co tam mělo být zabezpečeno. Takže a nejde to nějak spravit. Esper si řekl, že v říjnu letošního roku teda vydá opravené čipy. Nic víc se s tím dělat nedá. Takže všechny existující ESP32 nemají zabezpečený kód. Já to nikdy nepoužívám, ale pokud tam někdo chce nahrát svůj tajný firmware, tak nic takového nejde. Teďka je tu unboxing suvka. Zase John Lee mi poslal tajnou krabičku, tak já to nebudu natahovat. Rozbaluju to. Třesou se mi ruce. Tak a tohle to je, prosím, úplně nový čip. Tohle je vývojová deska s úplně novým čipem, což asi málo dočekal, pokud náhodou není na internetu, kde se to už píše několik měsíců. V září, to znamená během minulý, před třemi týdny, vyšel úplně nový čip, který se nečekaně jmenuje ESP32-S2. A je to mikrokontroler s Wi-Fi a 43 GPIO. Prosvištíme to strašně rychle. Má nové jádro LX7, nikoli LX6, které je z roku 2016. Ale je jenom jedno jádro. To je strašně důležitá změna, kterou nikdo nečekal. Normálně bývá jedno jádro, dvě jádra a nejméně čtyři jádra. Esper si udělal krok zpátky. Je tam opět ten ultra low koprocesor. Je tam jenom 320 kB RAM. Úplný šok. U SPčka je 32 je 520 kB. Tady je mnohem méně. Je tam mnohem víc externí paměti. Je tam pořád staré pomalé Wi-Fi. Je tam víc těch pinů. Je tam víc kapacitních pinů. Jsou tam stále všechny rozhraní. A je tam speciálně navíc LCD a kamera a USB, naprosto nečekaně, a tu USB rozhraní. Ještě dva slajdy, prosím. Tady je porovnání. Plusy. Je tam asi novější CPU, umožňuje adresovat víc paměti, umožňuje měřit rychlost paketů, které se pohybují. To bude nejspíš použité na navigaci v budovách. Já nemůžu teď povědět na dotazy, protože já už jsem dostal signál, že už mám vypadnout. Má o 7 GPIO víc, o 4 kapacitní víc, má to rozhraní pro display a obraz a USB, ale mnohem zajímavější pro mě jsou ty mínusy. Má to mnohem méně RAM. Když pustíte SP32 se svým programem, tak tam máte 244 KB free RAM z 520. To znamená, když tady je o 200 méně, budete tam mít zase jenom 44. Budeme to zase tak špatné, jako na té 8266. To jsem ještě neskusil, ale vypadá to dost nebezpečně. Jedno jádro místo dvou jádra. To znamená, vracejí se ty samé problémy, které jsme měli u 8266. Pokud moc dlouho něco počítáte, spadne Wi-Fi, resetuje se celý čip. To je divné. Chybí Bluetooth. Úplně zabalili Bluetooth. Možná proto, že se jim to během několika let pořád nepodařilo vyladit, aby to Bluetooth fungovalo správně. Úplně zdali Ethernet a další spoustu rozhraní. A to USB, které tam mělo být jako jediná novinka, navíc stejně nefunguje. Ale to je věc jenom těch vzorků. Až bude produkce, tak to bude fungovat. Jo, takže tohle to je novinka, ESP32-S2, vůbec nevím, co s tím. Někteří říkají, že to je mezi, že to je 8266, 32 a 32S2, že je mezi nimi. Já bych spíš řekl, že to je někde bokem a že to je určené mít připadá na nějaké pokladní systémy, protože 14 kapacitních vývodů vám stačí na tu matici 0 až 9 a Enter plus minus, tam to jim podle mě chybělo. Přímo display, kamera a USB je taky dobré. Mi to připadá, že to je míněné na nějaké takové jednoduché samostatné systémy někde v pokladnách a tak. Dotazy, jestli nemůžete něco? Děkuju za pozornost, samozřejmě.